but we can all agree that we are close as close can be. Auri, tem que segurar. Tem que segurar. Aurinka. Tady se maká. Tady se maká. Maxi. Maxinko. Tady se takhle maká. Ano. Ano. Ahoj. Ahoj, láska. Tady máme druhou lásku naší. Krásný den přeju. Dneska máme středu. A my zatím teda máme takto válecí den. Máme 10:45. Tváří. Jak se tváří? Aurinko, nechý, když je na bříšku. Tak. Máme 10:45. Ani nevím, kolik jsme dneska stávali. Někdy před 8, myslím. No. Tak už jí to nebavilo. My se teďkon s Aurinkou malujeme. A já jsem teďkon akorát dala na Instagram a Facebook fotku, kterou jsem si teda dneska fotila, nebo manžel mě fotil, abych měla nějakou jako zase porovnávačku. S tím, že ještě během dneška by jsem se asi ráda teda změřila nějaký ty partie těla. A dosáhle mě to milé překvapilo, protože jsem si řekla, že se teda i zvážím i na tu fotku, ať vím přesně, kolik jsem tam jakoby měla. A docela mě to teda mile překvapilo, klidně na to koukněte, odkazy máte dole v popisku. A já bych teda chtěla asi jedno video někdy v příštím týdnu věnovat přímo jakože naší stravě a tomu, co cvičím a prostě tady těm věcem. Tak bych teda tomuhle jako chtěla věnovat jedno video, protože je docela vás to i hodně zajímá, hodně si o to píšete, co jim, jakým a tak. Jak říkám, není to nic jako extra si myslím, ale něco to spíš o tu pravidelnost, aby jsem se naučila, což jsem se naučila a jsem to hrozně ráda, ale tohle všechno vám teda chci říct v tom videu příští týden. Chceš dělat houpy houp? Tak ukáž, jak se kloužeš. Ukáž, jak se kloužeš. Ukážeš mi to? Neukážeš to? Ne? Houpačku, dobře. Dobře, jdeme se houpat. Tak tady už se klasicky houpe. Tady už se taky houpe. Maxi, tady už se taky houpe. Už jí dávám ty slintáčky, protože jsem jí hodila až teďkon a od rána už jsem jí třikrát převlíkala, takže opravdu je to prostě potřeba. Jinak na to se můžete v dnešním vlogu těšit. Asi to bude prostě takový klasický den náš. Nic extra, žádný plán nemáme. Takže jediný co, tak nějaká procházka, jediný co, tak asi budu muset do DMka, nebo určitě budu muset do DMka ne, pro Maxi mlíko, protože jí dochází, z toho nadšená, že jí dochází mlíko, jo. Jo. Budu muset udělat oběd co ještě? Jo, budu muset poskládat prádlo, protože během pondělí a úterý jsem jenom prala a sušila. A během těch dvou dnů jsem ale na to prostě neměla úplně moc čas a ani náladu to skládat. Takže mám prostě, no představte si to, asi podle mě takových 7 praček oblečení mám vedle. Takže to si potom poskládám všechno a uklidím. A ještě, co tam určitě najdu, jsou věci, co už holkám nejsou. Já už trošku jako už cca jako vím, co jim samozřejmě není, že jo. Takže to budu muset, nějak protřídit. A dobrý? Jsi dolů? Takže to budu prostě muset ještě během dneška nějak protřídit. A už jsem dala Maxi teda další věci po Aurince. Vyprala jsem ji a právě už dneska jsem ji i včera jsem ji něco z toho dala. A fakt jí to sedí úplně jako akorát. Úplně akorát, takže jsem ráda, že jsem nečekala díl, protože pak by to nebylo stejně jako to jedno pyžámko, co jsem čekala díl. Prostě Maxi je jako delší, no. Takže to je takovej plán dnešek.
A pak samozřejmě hraní a tak, prostě úplně náš klasický, běžný takovej den. Jo, a dokud tady mám vedle sebe a nezapomenu na to, tak jsem vám chtěla ukázat, co nám přišlo ze stránek povlečemevás.cz, protože jsme si tam mohli vybrat nějaký věci. A samozřejmě jsem to ráda přijala, protože do nového bytečku budeme potřebovat pár, nebo spíš hodně nových věcí. Já už jsem to řešila včera na Instagramu, my vlastně nemáme skoro nic, takže jako dvě věci, co musíme rozhodně pořídit okamžitě, když se tam nastěhujeme, nebo než se tam nastěhujeme vlastně, tak chceš mít Lego? Tak je lednice. Bez té se asi úplně žít jako nedá. Takže lednice. A druhá věc je sedačka. Sedačky. Protože sedačku nemáme, že jo? Tady to jakoby je holek. A takže to jsou taky dvě věci, co budeme muset pořídit. Lednice ještě jako v bronu nemáme. My fakt za ní nechceme dát jako moc. To vlastně je věc, co nechávám na manželovi, protože on, že jo, prodává několik let elektroniku a všechno tohle, takže se v tom vyzná líp než já. Takže to asi nechávám na něm, i když taky jsem se vás ptala na Instastory, jestli nemáte nějaký tip na nějakou jakoby levnější, dobrou lednici, ale kdybyste jako měli, tak dejte vědět, ale jakoby přes desítku jako jít úplně nechceme. No a tu sedačku jsem si vybrala teda v IKEA, nebo jsme vybrali v IKEA, moc se nám líbí, ale zatím jsme ji viděli jenom na stránkách, samozřejmě během února nejlépe bychom se chtěli stavit v IKEA a zkusit si, jestli je pohodlná. Hrozně doufám, že jo, protože známe to, jako když není pohodlná sedačka, tak může být jakkoliv krásná, ale prostě pohodlnost je asi číslo jedna u sedačky. Takže to je věc, co hrozně doufám, že bude pohodlná, protože se mi hrozně líbí, no. Takže uvidíme, držte palce. Určitě vás pak vezmu sebou, abyste to všechno viděli. No, ale já vám teda ukážu aspoň pár věcí, takovou ochutnávečku toho, co budeme mít v novém bytečku. Takže první tři věci jsou deky. Jak víte, já deky miluju, takže to nemohlo jako chybět na mém seznamu. A já samozřejmě mám rád, když každý máme svoji vlastní deku u sedačky. A samozřejmě jsem prostě chtěla nový, já jsem na tady to takový trošku uchyl, takže prostě jsem chtěla nový dvě deky a vybrali jsme teda takhle dvě černý klasický. Jsou to takový ty úplně heboučky, hřejivý, takový hrozně příjemný materiál, jsou docela velký, 150 na 200 a aby jsme se nehádali, tak jsem vybrala pro oba černou. O co jde? O co jde, lásko? Chceš dudlika? Ano, chceš pohoupat? Tak. No a pro holky jsem tam vybrala tuhle dečku. A je to klasicky ta minky, jak víte, tak já zbožňuju úplně minky. A z druhé strany jsou takovýhle jednoduchý pejsci. Měli tam víc designů, akorát vždycky na té druhé straně bylo něco, co se mi úplně nelíbilo. Já úplně nemám ráda, že jo, ty jakoby růžové věci mě tolik nevadí, ale třeba když na druhé straně byly nějaký kytky a tak, tak to se mi úplně nelíbí. Takže jsem jim to vzala takovouhle modrou, protože já jim to chci dát do tady toho týpíčka, což jsem hledala, že jo, buď něco šedýho, něco růžového nebo něco modrýho, aby to ladilo k těm pírkům. A tady ta modrá mi přišla taková nejhezčí. Takže to budou mít holky do toho týpíčka. Tak. A dále jsme tam vybrali takhle čtyři utěrky. Je to klasický takový ten utěrkový materiál, tam na tom není úplně, co bych vám jako popisovala. Máme tam teda dvě takhle s kostičkama a dvě takhle s kostičkama. Protože já tu kuchyň chci ladit lehce do červena, ona je jako taková jako béžová, takže všechno je takový neutrální. Takže jsem tam nějakou barvu jakoby červenou, ale jak říkám fakt lehce, asi to nebude nic extra jako lazení. No a potom tam máme tady tyhle ty dva balíčky a z toho jsem jako úplně natěšená asi nejvíc. Protože samozřejmě budeme potřebovat do koupelny i na záchod, tam to je rozděleně. Budeme potřebovat takový ty koupelnový, nebo jak se to nazývá, ty podložky prostě. To, když jste na záchodě, tak na čem máte nohy. A to, když jdete ze sprchy nebo z vany, tak na co si stoupnete, že jo. Takže to máme tady takhle. A na záchod prostě to bude takový jako béžový, takže tam máme takovouhle béžovou podložku. Je to fakt hrozně všechno příjemný. A k tomu mám do barvy takhle béžovej ručník. Ten je opravdu hrozně příjemný. A Aurinko, počkej. A do koupelny mám bílou a tmavě modrý ručník. Copak? No. A oba teda ručníky mám dvakrát, že abych to mohla nějak jakoby měnit.
No, takže se hrozně těším na tady to vybavování. A dali mi i pro vás slevovej kód KatenFamily15, což znamená samozřejmě, že máte 15% slevu na nákup a to platí do konce března. Takže na to určitě koukněte, mají tam z toho hrozně moc. A samozřejmě, jak vám říká název Povlečeme vás, tak tam mají hrozně moc povlečení, i deky a tak. Jenomže my jakoby, že jo, deky i povlečení jsme si kupovali sem do tohohle bytu nový. Takže mi bylo jako tak nějak jako líto kupovat zase nový. A hlavně já jsem třeba si chtěla vybrat povlečení, jenomže samozřejmě my ty věci máme z IKEA. A IKEA to má všechno udělané tak chytře, že ty míry prostě mají jenom oni. A nemůžete si jen tak někde vybírat, že jo. To znamená, že já bych prostě nemohla vybrat jenom povlečení, já bych musela vybrat i deky. Což zase jsem si říkala, že na to prdím, že tady to prostě máme nový. A vybrala jsem si radši nějaký takovýhle věci, které budou taky samozřejmě potřeba. A hrozně se těším, že to začneme vybavovat a tak. A fakt hrozně, hrozně se na to těším. Ale to všechno uvidíte samozřejmě ve videích. Tak Aurinka se tady teď mezi tím hraje s tím legem, co jsme dostali ženovo. Ona dostala k těm Vánocům to duplo s tou mini. A zatím samozřejmě jako úplně nechápe jako funkci lega, toho, že se to staví na sebe a tak. Já občas, když něco jako spojím, tak akorát to chce rozpojit, takže to zatím jako ne. Ale ráda si hraje takhle s těma jednotlivýma kouskama. A líbí se jí tam to autíčko z mini a ta kočička, co tam je. No a já si jdu Maxi asi tak po 3-4 dnech, teď dlouho nebyla u mě navázaná, tak si jdu navázat, protože se začíná vztekat. To znamená, že jako jen tak úplně by mi tady neležela. A je 10:30 a já musím jít začít vařit oběd, protože za hoďku by měla Maxi jíst a dneska bude mít poprvé mrkvičku. A takže rovnou, že uvařím i nám. Takže si jdu navázat, protože by asi jen tak jako to nešlo. A to je třeba věc, na kterou se hrozně těším do nového bytu, že tam prostě, že jo, máme obývák s kuchyní dohromady. Ještě je to taková jakoby menší místnost tady ta, takže prostě ji tam budu mít jakoby u sebe. To znamená, že já si ji tam klidně můžu dát lehátku nebo z toho, že z nějaký deky ke mně do kuchyně, ke kuchyni, to je pár kroků. Tady to je prostě úplně jiná místnost, je to úplně pitomý, já tady vždycky běhám jak blázen. Proto vám většinou ani často nenatáčím nějaký jídlo nebo takhle, protože já tady fakt lítám úplně jak nějaký maratonec. No, takže tady to prostě je úplně takový trošku nereálný. A zároveň si myslím, že jedna sestřenice furt spí. A já ji nechci samozřejmě vzbudit, abych tam tahala jakože Maxi třeba v tom lehátku, což bych normálně udělala, ale ona tam jako sem tam si prostě zabrečí, že jo. A nechci ji vzbudit, takže je to takový pitomý. No, takže fakt se hrozně, na tady to se hrozně jako těším do toho nového bytu, a až tam nebudem nikoho rušit, přece jen furt jsem taková nervózní takhle dopoledne, že holky, že jo, křičej a tak, no. Tak jo. Takže já jdu něco ukuchtit, nebo něco, já vím, co jdu ukuchtit. Nevím, jestli vám to ukážu, uvidím. Každopádně ukážu vám určitě finální produkt. 11:30, hotové jídlo máme. Aurinka už akorát se do toho pustila, no takhle. Koukám, že to ještě fouke, jo? No, samozřejmě taky, plus mám teda 0,5 litr vody. A máme teda mletý maso hovězí, těstoviny a k tomu jakoby taková omáčka z rajčatového protlaku 100% nebo 99% a mrkev. Pak jsem dala ještě trošičku kečupu, abych jako měla víc té omáčky. Já jsem si totiž objednala jenom jeden protlak, já myslím, že objednávám dva. Takže ještě pak trošičku, ale to už fakt jenom trošičku. A vypadá to, že snad dobrý. Tak, dobrou chuť. Tak přesně takhle poznám, že Aurince chudná, když jí rukou, protože nemá trpělivost na příbor. A jako vždycky vyjde maso. Vegetariánka fakt asi nebude. Tak jsem vám chtěla natočit, jak Maxi krásně jí mrkvičku. A možná jí mám někde na sobě, nebo určitě jí mám někde na sobě, protože je to všude kolem tak metr od houpátka, je všude mrkev. Ona je celá od mrkve, já jsem celá od mrkve. Všechno je od mrkve. Protože asi dvakrát mi do toho kejchla a pak to bylo moc horký, takže to trvalo a ono, když to trvá, tak se začne rozčilovat a začala úplně ječet, až jsem na ní fakt musela jako zakřičet, abych ji dostala z toho záchvatu. To přesně měla i Aura. Takže snědla tak půlku, kterou jsem do ní jako tak jako cpala, ona jako jedla, ale chtěla jako rychleji, ale já jsem to měla moc horký. No prostě všechno špatně. Tak jsem si myslela, že ještě dodělám mlíčko a tak, ale vůbec. To byl další záchvat, takže jsem si ji zabalila do zavinovačky.
Dala jsem jí dudlík a teď jí tady houpu a uklidňuje se pomaličku, no. No, to bylo neštěstí. Už je to dobrý. Co? To bylo velký neštěstí, no. No, Aura teď šla vedle, že chce dělat hají. Tak uvidíme, jestli usne. Protože je docela jako její hodinka, tak doufám, že jo. Jako ideální by bylo, kdyby ona usla. A já mohla jít vedle za Aurinkou i uspat. Ale uvidíme, jak to půjde. Tady to úplně nevypadá asi na spánek, ale ono to často nevypadá a pak to najednou přijde. Maxinko, máš pohodu? Teplákovka po ségře. A tady je Aurinka. Si hraje. Musím uklidit pak. Binec. Skládáním tady mě ještě čeká prádlo. Už toho moc není. Ale my jsme teďkon byli venku. Jinak my jsme teda akorát teďkon přišli zvenku. Šli jsme na procházku a do toho DMka pro to mlíko. No, akorát já jsem nemohla najít mobil, než jsem šla. A to jsem ho fakt obhledala pilně, ale nenašla. Takže bohužel záběry zvenku nejsou. A co se nám stalo, tak úplně u baráku Aurinka hodila držkopát. Asi poprvý fakt na pusu, že nestihla tam dát ruce. A jenom jsem viděla tady ten čtěrk a říkám si, ajajaj. Takže jí to tady jako krvácelo. Zuby má všechny. Na první pohled jsem si myslela, že ne, jak to má ty mezery. Ale má. A brečela fakt jenom chvilku a dobrý, takže to je to ale první takováhle nehoda. A holky už se zase mazlej. Takže není možný, máme čtvrt na čtyři a já mám hotovo. Bylo to docela dobrý. A celá tady tahle ta halda oblečení, tak ta je malá už buď Maxi nebo Auri, nebo to je takový to akorát, nebo akorát. Už spíš těsně akorát, chápeme se, už je to prostě takový to, že jako jo, ještě jí to můžu párkrát dát, ale pak konec, tak rovnou jsem to tam prostě dala. A schválně jsem se chtěla jenom podívat, kolik toho teda kdo má a můžu vám to rovnou i ukázat, protože moc toho není. Tenhle první šuplík to je Maxi a tady má teda tepláčky, legínky, tady má dvoje punčošky, ty teda začínají být dost těsný, jakože v lejtkách, jinak všechno je dobrý, ale ona má asi větší lejtka, než se jako počítá, takže jsou takový jako těsnější, zatím si je tady nechávám, ale to je spíš tak jako pro případ, že by se úplně náhodou stalo, že si všechno prodělá nebo ušpiní nebo něco. No, potom tady mám teda troje takhle jakoby legíny nebo takový ty lehký tepláčky z Lidla. A zbytek už má jenom jako takový ty teplejší tepláčky. Jako není toho málo, ale chtěla bych možná pořídit spíš třeba ještě dvě balení, nebo dvě balení. Jedno balení po dvou tady těch, abych měla jakoby pět a střídali jsme to. Bodíčka na tom taky nejsou moc slavně. Protože to tady má tyhle ty tři a ty už začínají být jako, ty už jsou takový ty akorát, ale ještě dobrý. A pak máme tyhle ty, tohleto a pak ještě jedno. A to je všechno. A pak má teda Maxi na sobě tady to nový, nebo nový, to je zase po Auře, teď jsem to nově vyndala. Takže má vlastně teďko jako třeba šest bodíček, ale za chvilku už jenom dvě, takže bych objednala možná tři ještě z Lidla. Dvoj pyžámka teďko, ale jinak má ještě jedno, takže má troje pyžámka. A dvě bodíčka s krátkým rukávem, ty do toho úplně nepočítám. Zlatíčko, já se tady chceš mi co jenom ukázat? No, ano. No, ponožky, tak ty přemýšlím, že bych jí objednala už tu větší velikost. A mikinky, to je po Aurince všechno, tak to má tady pět, s tím, že jednu s kapucí, což je v pohodě. Čepice, klasika, to všechno zůstává. No, potom tu je teda Aura, ta toho má tady víc samozřejmě. Tady je ještě overall Maxi. Auri, tady má dvě mikiny, tři, čtyři, pět, šest mikinek. Toho má jako teď hodně.
to tady začíná být akorát a tady jsou už tři jakoby delší, takže jakoby v pohodě. Tady má dvoje kalhoty, jakože fakt jakoby naven, teplý, že jí pod to nemusím nic dávat. Tady má jedny flísový, který dávám s jedníma leginkama. No a potom jakoby aury tady tohleto prostě jsou její jako věci fakt na nošení. Což teda tady má takhle jako tepláčky, ale všechno, kromě jedných legínek, je prostě tak jako, ne krátký, to zase ne, ale takový to akorát, chápete, to, co asi už nedáte ven, ale na doma to je v pohodě. A tepláčky to samý, jako no, ale tak zase teďkon, že jo, je hnusně, takže zbytečný kupovat něco, co jakoby zase nenosí ven, když jakoby toho máme hodně. No. Dvě bodíčka jsem mi ještě jakoby nechala, ale přesně je to takový to, že kdyby náhodou jsme tady to všechno ušpinili, protože už ji začínají být úplně těsně. No a má tady teda už jenom trička, takže Aura už pomaličku přechází jenom na trička, že už prostě nebude mít asi bodíčka. Máme tady teda takhle, tady jsou tři trička, tady jsou, tady to nepočítám, tady to je na doma. Tady je jedno tričko, ještě má to, co má na sobě, to je teda vánoční, takže to jí ven nedávám, aby nebyla zablázna. A ještě máme, myslím, jedno. Takže má 4 nebo 5 triček, tam by možná něco taky chtělo pořídit. A tady má dvoje pyžámka, jeden overálek pyžámkovej, tady jsou lichý ponožky, chápete, prostě nemůžu najít. A tady má ponožky s tím, že jí dávám už jenom spíš tady tyhle ty větší plus tady ty na doma ty teplejší. No a to je všechno, tam už máme tak různě bordel. No takže by možná stálo za to něco jako objednat. Ale první než to udělám, tak chci jakoby ještě projít věci, co mám, jak po Aurince. Já jsem to jako prošla, ale přece jen pro jistotu, jestli nemám někde něco ještě schovaného, nějak jako ve špatných velikostech zařazeného. A potom ještě chci něco pro, jako chci si probrat tu skříň, co mám v předsíni. Tam jsem dávala Aurince i věci, co třeba nám někdo dal a bylo jí to jako fakt velký v tu dobu. A já vůbec netuším, jestli třeba už teď by jí to nebylo. Takže pak asi pár věcí bych po holkách prodávala. Fakt jenom pár. Takže kdybyste měli jako náhodou zájem, tak tak to asi budu prezentovat na Instagramu, takže pokud nemáte, tak se mě přidejte. Nejspíš to budu prezentovat asi na Insta Stories, protože jak říkám, moc toho nebude. Protože zbytek chci, že jo, já jsem jakoby s tím spokojená a chci to schovat pro třetí miminko. Ale je tam pár věcí, co asi bych teda prodala, protože z Maxi jsem to taky nepoužila. Vys takový ty overálky, že jo, na celý tělíčko i s těma ťapkama. To jsme nepoužívali, těch máme docela hodně, třeba 6-7 a vím, že to používat nebudu, protože budu zase chtít nosit od narození, takže zbytečně by mi to tady leželo, takže to je třeba věc, co bychom určitě se jakoby prodávali, ale budeme toho prodávat víc i mimo dětské věci, jakoby že celkově i z domácnosti. Jsi blázen. No tak momentálně máme něco po půl čtvrtý a Aurinka svačí teďkon akorát. Já jdu uspat Maxi, jsem úplně vyřízená, tady běhala, abych to všechno stihla, jak jsem uklidila obývák, i ložnici, i kuchyň, všechno uklizeno. Jediný co, tak ještě se chci zacvičit, tak já doufám, že Maxi usne a ještě se zacvičím, potom se stříhám video, vydám vám ho a bude hotovo. Večer vykoupat holky do postele a na to se těším. No, tak já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Byl asi trošku takovej jakoby nudnější, než jsem tak jako čekala. Já jsem čekala, že půjdem ven, něco tam natočím a tak, ale bohužel fakt jsem nemohla najít mobil. Tak doufám, že hlavně vy maminky jste zvyklí na to, že i takové dny jsou prostě na tý mateřský. Občas někdo píše, že je to furt dokola, ale mateřská prostě taková je, mateřská taková jako prostě hold je. A jasně, jsou dny, kdy jsou víc akční, jsou dny, kdy jsou méně akční, ještě když je teď prostě takhle ošklivo, tady prší, tak to prostě nejde jako nic extra jakoby úplně dělat. Ale já ten život miluju a za nic na světě bych to neměnila. No, tak jo. Jinak jsem koukala, že jsme skoro už na 15 000 odběratelech, takže pokud odběratelích, pokud mě ještě nesledujete a bavím vás, tak budu moc ráda, když dáte odběr.
klidně i like tomuhle videu, i když nevím, jestli si ho zaslouží, ale děkuju. A jo, a my se s váma loučíme, mějte se krásně a ahoj v pátek.